No a rychlost? Rychlost záleží, jako jak fouká, ale vůči větru takových 260 km v hodině třeba. Vůči větru? Tak. Jo, a po větru? No po větru, vůči větru... Tak já jsem si říkal, že vůči myslíte asi proti. Ne, to je úplně jako jedno, jestli proti nebo to, prostě vůči větru, anebo vůči zemi. Jo, takhle vy myslíte tu rychlost. No. Já myslel, jako, jak vás brzdí vítr, když je proti vítr. Jo, takhle. No. Mm. No, jestli nebzučíte na místě, jako. Co to je za čmeláka? To je Miraj, no.